den. Děkuji za pozvání. Rád vám odpovím vaše otázky. Jmenuji se Oldřich Gregár a narodil jsem se 3. července 1939, ač Třebovák, tak jsem se narodil v Litomyšli v porodnici. No a jinak celý život žiju tady v České Třebové. Jeho první dětské vzpomínky jsou na konec války. Byl-li se na farářství, kde byla jenom stará červenka, samozřejmě kasárenský objekt. Objekt gymnázia už za mobilizace Československé armády v roce 1938 byl uvažován jako lazaret. Na střechách byly namalovány obrovské bílé čtverce s červeným křížem, takže samozřejmě Němci toho využili a byl tam také obrovský lazaret. Pokud byla škola, ve které se učíte a teď sedíme, tak na nádražce samozřejmě vojenská škola, nebo sloužila pro vojáky, byla tady kasárna. A ještě tady nad kinem je také školní budova, to byla zase holčičí. Taky, všecko byla kasárna, takže školy museli se vyučovat po hospodách a po všech možných prostorách, jak to jenom šlo. S útrapami války samotné se setkal přímo v rodině, kdy jeho otec byl postřelen německými vojáky, jež zaútočili na vlak, který řídil. No, lokomotiva najela na nálož z pancéřových pěstí, vykolejila, táta byl raněný na hlavě a dostal kulometnou dávku do nohou. Tento smutný příběh měl šťastný konec. Jeho otec i přes veškerá zranění přežil a jako vzpomínka jim doma zůstala prostřelená otcova taška. Dalším zlomovým obdobím byl rok 1968. Mně to byl šok. Když si vzpomenu, že třeba na zdi katolického kostela byl nápis věřili jsme, nalítli jsme, tak je to pravda. Tohleto nikdo od našich bratrů nejvěrnějších tohle samozřejmě nečekal. No, jak jsme to prožívali? Bylo mě 29 roků, měl jsem 2 děti. Bydlel jsem na trávníku, do ložnice jsem měl francouzské okno a někdo zvonil v noci, to jsme všechny vylezli ven, v nočních košilích, v pyžamech a podobně. No a co se děje? Šlo se do práce, ale nepracovalo se. Byla to hrůza. Poslouchal se rozhlas, sledovala se televize. Díky těmto sdělovacím prostředkům, to není jenom můj názor, díky těmto sdělovacím prostředkům, jo, tak teď se vlastně říká médiím, taky ve obraze, tak nedošlo k výraznějším ztrátám na životech. Tady hlavně bylo slyšet z rozhlasu Hradecký rozhlas po drátě. Městem Česká Třeba prožil také konvoj okupačních vojsk. Pan Gregár se s nimi osobně setkal a byla to pro něho velká událost i velké překvapení. Poláci samozřejmě dostali se do Třebový, no takže diskuse, pozor, nebyly to tanky. Byly to obrněné transportéry a normální nákladní auta s pěchotou. No, že dostali jsme se s nimi do řeči, diskutovalo se, ty vojáci ty byli vyděšený, ty nevylejzali ven, byli venku důstojníci a jeden vytáhl pistoli, vytáhl zásobník a ten byl prázdný. Nevím, jestli měli prázdné zásobníky ty vojáci na autech, případně jestli měli prázdné zásobníky kulomety v obrněných transportérech, nevím. No ale Poláci projeli a ve Třebový po stránce nějaké okupace nebo něco takového byl relativní klid. Pan Gregár se stejně jako ostatní pracovníci Československých drah snažil vyjádřit nesouhlas s režimem, přeposíláním tajných zpráv nebo i jinými způsoby s režimem a celkovou situací. Ale přišla doba, vrátím se,
Na každé lokomotivě musela být rudá hvězda. Pokud byla nějak poničená nebo nebyla tam, tak podle předpisů byla lokomotiva neschopná. A myslím, že to bylo z 23. na 24. srpna v Český Třebový lokomotivním depu zmizely ze všech lokomotiv hvězdy a chlapi tam přestříkali přes šablonu československý lvi. Byl to poznášející pocit. Zastávám názor, že v tehdejší době, kdy bylo republice ouvej, že se národ opravdu stmelil. Žel, nevydrželo to zase tak moc dlouho. Objevili se tady u nás lidi, kteří doslova dá se říct, zrazovali. Za svůj dlouhý život prožil pan Gregar různé režimy a zážitky, se kterými se s námi ochotně podělil. Děkuju moc krát a jsem rád, že ty svoje vzpomínky, už letitý vzpomínky, i hlavně vzpomínky na klučičí léta, že jsem se s vámi mohl podělit a že se třeba i vy podělíte s někým jiným. Já vám moc krát děkuju za pozvání, děkuju. Hezký den.